den, dámy a pánové, no a dneska tady máme posunování v Train Simu. Dám si asi Mias posunovat. Kde je ten vlak? Bo jak se tam věci. No já to spím. Pozadu. Kdyby jsem tam neměl být, já už tam určitě dávám, takže zkusím toto, jestli už to půjde, no jde to. Mám to svěšené, jdeme. No to už by se měl brzdit, to už by se měl brzdit, to už by se měl brzdit, to už by se měl brzdit. No, dobrá. No, nebrzdím. Jedu dozadu teda. Jdeme. Vůbec zákon připravy nevidím. Maximálka sunutí je ve skutečnosti 30, takže víc jak 31 můžu. Já si myslím, že ještě trošku. No, jo. Jo, to ještě trošku. Tak běžím, to svěsit. Co mám svěsit? Kolik jsem bral vlastně vozí? Jak je tam poslední svěcení? No, teď posuneme. Jo, se dívám na světla. No tak to neobrazím. Nevadí. Nemám tady nikoho jako posunovače, takže budeme muset jít. Doufám, že to obrazím. Tak vidět, že to nemám posunovače. Kdyby jsem měl nějakého posunovače, to už to mám.
freelancing snad. Já si myslím, že to ještě trošku popasnu. Dozadu to popasnu. Popasnu to nějak dozadu. Dobrá. No to je ještě dobrá, to ještě můžu jet. Ještě můžu jet. Můžu ještě jet. No tak nemůžu, no. Tak to takhle se nechám, a vezmu si, nevezmu si. Ještě pojedu. Vypneme světla. Dáme finish job a máme to. Já jsem dostal nic. Já jsem dostal 6 000, to je divné. Zkouším podruhé. Já jsem to poprvé zkoušela, taky mě to nic nedalo. To je divné. No tak příště si dáme taky video z posunování asi. Tak, čau.